Družstvu Výčapy Opatovce v Nitranském okrese ani v době žní nezapomínají na živočišnou výrobu. Zkrátka, dobrá organizace práce vždy a všude má tu domovské právo. A hlavného organizátora družstva ťažko nájsť v kancelárii. Dlhoročný predseda Jozef Magát úraduje teraz vonku. Veď ide o zber úrody a tu skončia za 14 dní. Bez najmenších strát, bez dřiny a bez úrazů. Mnozí družstevníci v loni ještě nedůvěřovali dvoufázové sklizni. Neměli ani dostatek strojů a zkušených mechanizátorů. Tohto roku začali dělený zber obilia na 300 hektároch. Kombajnisti jsou současně aj opravármi, takže menší poruchy nevyradia stroje zo žatvy. Předseda Jozef Magát s vedoucím mechanizátorem Alexandrem Vizim denně kontrolují všechny skupiny, zajišťují odstraňování závad. Tak, aby bezozvyšku splnili záväzky prijaté na počest zjazdu strany. Skončit žně pomocí nové technologie v zkráceném termínu a překročit plánované hektarové výnosy průměrně o 2 metrické centy obilí.